si řekla? Jste prasata. Zopakuj to ještě jednou, co ty si... Prase, prase, prase! Ty svině jedna, ty kurva! Prase, prase, prase! Prase, pusti! Tak tě zabiju, he? Půjdeš do... Nechvíle! Hala, čau, co jsi to řekla? Co? Ty pico! Já tě zabiju! Arajmo, ara, ara! Ty padni! Ty! Kurva, jedna stará pojebaná! Ty!